Leden je ve všech obcích a městech na Hlučínsku spojen s plesovou sezónou. Jinak tomu není ani v případě Hati, kde se lidé sešli v sále kulturního domu na obecním plese. Je to ples, který má již tradici od roku 1994. Pořádáme pravidelně obecní plesy. K tanci, ale i poslechu jim zde zahrála kapela Viktorie. S jejími rytmy se parket brzy zcela zaplnil. Dnes se na plese sešlo poměrně slušné množství lidí. Není sice vyprodáno, ale počítám, že takhle 180-190 lidí je v sále. Představili se zde však i mažoretky z Darkovic. Každý si zakoupení lístku do tomboly mohl poškádlit své štěstí a něco hezkého si domů odnést. Máme bohatou tombolu, do které přispěli jak obec, tak i naši sponzoři, kterým bych chtěl poděkovat. Jejich seznam by byl dlouhý, já je nemám všechny paměti, takže všem sponzorům, kteří přispěli do tomboly na obecní ples, bych chtěl z tohoto místa poděkovat. Plesová sezóna však tímto plesem nekončí a občané mají možnost navštívit i další. Já se na plesovou sezónu nepřipravuji, protože, jak jste mohl vidět, já jsem v sále již nejstarší a skutečně pouze ples obecní a ples Hlučínská, to je má plesová sezóna. Já skutečně si zatančím jeden tanec a pak zase tři tance odpočívám, abych se dal dohromady. Takže nepřipravuji se speciálně, ale jsem rád na plese, protože jsem na plesy v minulosti chodil velice často. Z Hatí Markéta Jeníková.